Ještě ne. Je ten druhý pak. Docek jsou hezky. Ještě od... jsem nikdy já takhle řípky nenašla, vždycky modráky nebo tak. Majkej, miminko. Já mám dneska samý dvojáky. Od začátku. Podívej se. Není růžovej. Já se vždycky leknu, že to nemůže být hřib, že já nemůžu. To se budeme dívat příští rok, až nebudou houby. Každý rok, až nebudou houby. A to trháš a tam za nima jsou ještě, ne? Nebo ty už vyzbíral? Ne, to byly špatný, ty jsem vyhodil 2. Já. Byly sežraný. No a tady jsou očištěný v košičku. Samý hřibek. A tady jsou ty, co jsme tady nazbírali. To je něco. A tadyhle to vedle to nejsou masáci, nebo jo? To jsou masáci. Tady co to sbírat roste? nebudem, prosím tě, nebo... To sbírat nebudem, dobře. Ne. Tak já se jdu podívat po okolí, jestli tady ještě není nějaký brácha jejich. Jo? Jížíku. Jo? Jo, utíkej. Už tu jsem. Mám ti to nosit? To se musíš šoupnout tady k těm, nebo je tam... Tohle nemůžeme s autobusem, to si bude muset zavolat taxíka. To je už nevím. 60. 62. Těch velkých je 62. Asi. A tady jsou ty Janci. A Žanky. Nebo ty jsi nebyl na těch velkých ještě, viď? Máš Janky? Nemáš. Nemáš Janky. 62 velký hřib. Jdu na ty menší. 62 velkých, jo? 62 velký. A těch malých to nevím, které ta. Tak těch je. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 42, myslíš? Kolik myslíš? 150. Na tom malém plechu? Tady na tom, tyhle malý, no. No protože tady je jich 50. Před 200, no dobrý. Tady je jich 50 a když to vemu, to je zhruba krát 3. No, tady máš velký. To je vlastně z lesa 3x3 metry, vy? No, 30krát. Nevím, já to neodhadnu, ale motala jsem se tam v jednom lese. Z tohohle mám radost. A tadyhle jsou ty. Máš tu jako trčové ty misáky. A tohle jestli je žampion, já nevím. Já bych tohle vůbec nesebrala. Jako voní to, no, jako žampion, ale... To je žampion. Ale na to si ho, když umřeme, až se otrávíme, aby přišli na to počem. Ale oni krásně, mňam. Ježiš, miluju houby. Fakt.
jsou krásné tady. Já jsem fakt